B-A-R-B-I-E. Bo, yaki na tos na me. Můžu být, čím si budeš přát. Víste, čím že to dokázat, ty víš. Houpsíš. A vám váhám všechno dávat, že s kamarádku tam nevnímat. Víc. Víš. Víčím, čím si bude jen přát. Tam na svůj svět. Cokoliv se může stát, nesmí se bát. My sůzy, B-I-E. Cíle víš a jedem dál, že s manem budem superstar. Víš. Máš krásný a mnohem víc a mám to, co si to nejspět chcíš. Zářiš, můžem být čím si budem čas.